Minule jsme si připravili to Hare Krishna, to je jenom takový jako dovětek, hinduismus. Hinduismus je poměrně umělý název. Původně se tady tomu náboženskému směru říkalo Brahmi, Brahmisté, Brahma, podle boha Brahmi. Je to dominantní náboženský systém takzvaného indického subkontinentu, to znamená oblasti, kde teď jsou státy Indie, Pakistán a Bangladéš. Zatímco v Pakistánu a v Bangladéši historickým vývojem převážil islám nad hinduismem, v Indii zůstal jako dominantní náboženský systém. To jméno hinduisté, hinduismus, zavedli Britové, kteří obsazením tohoto subkontinentu a připojením k britské říši převzali správu tohoto území. Hinduismus je totiž volným konglomerátem směsicí různých náboženských směrů, vyznávajících různá božstva, a ty směry se navzájem určitým způsobem prolínají nebo žijí vedle sebe. A hinduismus jako takový nemá zakladatele. To je prostě neustále se vyvíjející, měnící náboženský systém, který v určitých historických dobách zdůrazňuje některé historické aspekty tohoto náboženského směru. A bílí Evropané, Britové jsou křesťané, tedy v té době to už byli Anglikáni náboženským, ale křesťané, se někdy velice těžko orientovali v těch místních náboženských proudech a proto si pro ně zavedli, podle toho Indie, Hindi, si pro ně zavedli takový systém, název, že se jedná o hinduismus, tedy o směsici domorodých náboženství, která vyznávají Brahmu, Krišnu a všechny ty ostatní Rámu, to znáte, ta jména znáte všichni, ta jednotlivá božstva nebo náboženské systémy, které v té době byly a tedy i ty náboženské praktiky. V Indii vzniká systém karmy, systém převtělování, který později převzal buddhismus. Tam vznikly to hnutí lotosového květu, které si potom přivlastnili buddhisté. A právě aby měli ty Britové, jaksi, že se jedná o tento rozsáhlý konglomerát, tak oni zavedli ten název hinduismus. Je zajímavé, že domorodé obyvatelstvo tento název akceptovalo, dokonce ho přijalo. Dneska vystupují tam ta nová náboženská hnutí jako hinduistická a v některých případech jsou velice, velice militantní. Víte, že v Indii čas od času teče krev. Nejsou ani tak pronásledováni křesťané, jako jsou pronásledováni hlavně muslimové. Pravověrní hindové nesou těžko, že i muslimové se brali ta okrajová území, to znamená Pakistán a Bangladéš. A tak tam někdy opravdu teď teče krev. Víte, že se třeba vedou války o Kašmír, což je každému, kdo trošičku sleduje zprávy v novinách nebo v televizi, tak to je známé jméno. Hinduistické náboženství nemá ústřední vedení. Nemá tedy ani systém, který my známe pod názvem církev, tedy určitá organizace. Nemá žádnou ústřední autoritu. Křesťané mají tedy papeže a celý ten systém biskupství a tak dále. Hinduismus je naprosto volné náboženské sdružování, které se neustále během dějin mění. Jejich nejposvátnější texty se nazývají Vegy a další jsou Upašmíny. Ty Vegy jsou shodou okolností čtyři a mohli bychom je pro nás, pro křesťany,
připomínat, že v Novém zákoně jsou 4 evangelia, to jsou základní knihy. Ty další knihy jsou doplňující, to je jako u nás v Novém písmu třeba dopisy svatého Pavla. Jo? Ale ty Végy jsou posvátné. A pozor, Végy jsou podstatně starší, než je Bible. To znamená, tady ten náboženský systém a jeho tedy posvátné knihy vznikají dříve, než vyšel Izrael z Egypta a Mojžíš dostal zjevení na hoře Chorebu. Jsou psány sankrtem, to je písmo, které se v dnešní době nepoužívá jako živý jazyk, ale je to posvátný jazyk, protože v něm nejsou psány jenom ty Védy, ale jsou v něm psány třeba ten epos o Gilgamešovi, možná, že časem narazíme. Všechny posvátné texty asijských náboženství z té střední oblasti jsou psány tímto písmem. Takže jeho rozluštění naštěstí se nemuselo moc luštit, protože stálým studiem těchto knih to byl jazyk, kterým se sice nemluvilo, ale který byl živý. Indické náboženství by mohlo zůstat uzavřené v této oblasti, nebýt toho, že Indové právě i díky Britské říši expandují do okolního světa, odnášejí se svoje náboženské systémy. Víte, že třeba teď podstatnou část dělníků v afrických státech, což je taková situace, tam Afričané nemají co dělat, ale ty firmy, hlavně čínské, si tam vozí indické dělníky a oni tam převážejí i své náboženství. Stejně tak to své náboženství přenášejí do Evropy, hlavně do západní. U nás, nebo v západní Evropě, vzniká hnutí Hara Krishna, odvolávající na bohu Krishnu. Tady to hnutí vzniká, je to úplně moderní, 1965 byla založena Hara Krishna. A dostává se po listopadové revoluci i k nám, do Čech. U nás bylo středisko Hara Krishna v takové lesní samotě ve středních Čechách, blízko města Benešova. A po svém založení vyvinulo velice aktivní činnost ve středních Čechách. Bylo možné v každém trochu větším městě se potkávat s jejich průvody. Oni propagují určitým způsobem ideály toho, co hnutí zelených. Zatímco hnutí zelených je přirozené hnutí, vycházející z potřeba přírody, Hara Krishna vychází z náboženského systému. Bůh Krishna chce zachránit svět, který je ekologicky úplně na dně, a proto svým dětem dává pokyn, aby začali žít přirozeným způsobem života. Oni tam u toho Benešova mají farmy, kde mají bio potraviny, oni nejedí třeba to naše šlechtěné maso v nějakých těch kombinátech a tak dále. Hara Krishna je tedy z jedné části náboženské hnutí a jedné části je to hnutí přirozené. Oni chodí, pořádají průvozy, průvody bijou do bubnu, nosí takové ty oranžové přehozy, to znáte z obrázku, že? Je to tedy nábožensko-ekologické hnutí, ale vychází z ideových náboženských životů tady toho indického hinduismu. V dnešní době už Hara Krishna sice ještě existuje u nás, ale už se zdaleka nedá o nich hovořit, jak o nosné síle. U nás to převládli ty fanatici z toho hnutí duha a podobně, kteří tady ty nábožensko-přirozené systémy vytlačili úplně. Takže Hara Krishna je naprosto v dnešní době okrajové, ale tam na tom Benešovsku stále se zabývá tím bioživotem. Hinduismus je tedy náboženský systém, který má karmu. Karma je splynutí s nekonečnem a který má přivtělování duší. To znamená, když zemřu, narodím se hned v novém životě, který bude odpovídat ušlechtilosti mého dosavadního života. Byli jsem ušlechtilý člověk, můžu se v příštím životě narodit třeba jako Maharáča. Byl-li jsem člověkem
života nízkého, pudového, v příštím životě se narodím jako třeba prase. Takže z toho vychází také, že pravověrný hinduista nezašlápne ani nejmenší housenku, protože to může být jeho babička. Proto také to známe třeba i z filmu o Gándhím, že když Gándhí chodil, tak měl takovou vějičku a neustále před sebou zametal pěšinky, protože ani toho nejmenšího broučka nemohl zašlápnout. Tak to jsou takové pro nás Evropany asi nejznámější, nebo nejvíce nám toto odřejmí. Je to tedy karma, splynutí. Po určitém počtu převtělování ta duše už se nepřevtěluje a splyne s nekonečným. To je tedy karma, ale než dojde k té karmě, tak jako znovu žije. K té karmě se dostáváme podle počtu ušlechtilých životů. Když někdo žije několik ušlechtilých životů za sebou, tak už splyne s karmou. Když dělá lotroviny, tak furt se pohybuje na té úrovni prasátek, dokud se si tu karmu nezaslouží. Nám to může připadat jako... Nám to může připadat divné, ale je to náboženství, třetí nejsilnější náboženství na světě. Ono to jde teďka, že se ten hinduismus rozšířil dál do světa, tak to jde těžko spočítat a uvádí se, že ho vyznává 800 až 900 milionů věřících. A oni ho vyznávají opravdu, to my křesťané musíme závidět. Od těch zase trošičku usměvných, to jsou ty posvátné krávy. Když si posvátná kráva na nejrušnější křižovatce v Kalkotě lehne do prostřed křižovatky, tak prostě najede policie, křižovatku uzavře. A když tam ta kráva bude ležet 3 hodiny, tak tam bude ležet 3 hodiny. Prostě bude si jezdit i nudy. To my Evropané nedokážeme pochopit. No a potom jsou ty velké očistné koupele v tom Gangu a v těch dalších posvátných řekách, které Indie má. No a víte, že díky tomu, protože zrovna teďka přišel ten svátek před měsícem a ty doslova miliony lidí se koupali v těch řekách odstup, neodstup, roušky, neroušky a Indie se teďka topí v obrovské explozi toho covidu. Protože tam samozřejmě došlo k masovému přenosu infekce a Indové teďka... Bylo marné, že lékaři říkali, to je naprostý hazard se zdravím národa. Ne, byly svátky, teď v tenhle týden se má každý pravověrný hind vykoupat, tak se vykoupem, ať to stojí, co to stojí. Takže to jsou pro nás věci, které nám Evropanům trošičku jaksi mohou připadat zvláštní. Každopádně musíme je ctít. Hindové, jinak jako náboženství, nejsou ty militantní skupiny, jsou náboženství absolutně mírumilovné, to se s islámem nedá srovnávat. Ostatně to znáte podle toho, když přijede nějaký státník do Indie, tak první, co udělají hned na letišti, mu dají ten krásný květinový věnec kolem krku. Symbol přátelství, s kterým přijímají každého hosta ve své zemi. Takže to je hinduismus a jeho odvětví Hara Krishna u nás v našem státě. Takže dneska v těch vzpomínkách na působení v duchovní správě se vrátíme až do samého začátku. Někdy i mě samotného překvapí, jaká je teď úplně jiná situace. Pravda je, že od té doby uběhlo téměř 50 let, půl století. Přece jenom ty změny jsou obrovské. Když jsem začínal, tak ještě prakticky v každé vesnici byla škola. To v dnešní době už zní trošku jako staré pověsti české. V každé vesnici byla škola, v každé škole bydlel pan řídící, který měl na starosti nejenom tedy to vyučování, ale který také spravoval obecní knihovnu a vůbec se staral o ten společenský a kulturní život v té dotyčné vesnici. No a samozřejmě v každé té škole se vyučovalo náboženství. Takže tenkrát to bylo běžné, jsem měl za odpoledne 3 hodiny náboženství. Každá ta hodina byla v jiné škole
a každá ta hodina byla v jiné vesnici, takže během toho období jsem doslova najezdil tisíce kilometrů jenom kvůli vyučování náboženství. S těmi pány řídícími většinou jsem vycházel více dobře, to byla výjimka, že byl některý takový zarputilec, který toho pana faráře nerad viděl v té své škole. Spíš se objevil nějaký takový přátelský duch, že když jsem tam měl hodinu nějak kolem poledne, tak mě pozvali ještě na oběd. Takže tam byly jako ty vztahy velice dobré. Přece jenom jeden případ byl takový zvláštní ve vesnici Speřice. To je poměrně malinká vesnice. A nastoupil tam pan řídící, už starý pán, těsně před penzí. To byl takový zvláštní případ. On v 50. letech pro své jasně vyhraněné náboženské postoje byl vyhozen z učitelování a stačil ještě zachytit závěr toho, čemu my říkáme pražské jaro, a vrátil se zpátky k učitelování, tak oni mu svěřili takovou tu malinkou venkovskou školu. A on, přestože už byl starý pán, tak ještě stále působil v těch intencích horlivého křesťanství. Tenkrát se podávaly přihlášky na náboženství ve škole a podávaly se na konci června na příští školní rok. To proto, aby státní úřady, které si ty přihlášky vyžádaly, mohly vyvíjet nátlak na rodiče, aby stáhli přihlášku svého dítěte. A ten nátlak byl většinou poměrně dost masivní od takového kazíte svému dítěti život, protože se takhle nedostane na střední školu. Až pokud ty rodiče měli nějaké postavení, tak to vyhrožování budeme muset vyvodit kádrové důsledky z vašeho postoje. Takže skutečně se stávalo, že někteří rodiče během těch prázdnin tu přihlášku stáhli. Tady ten pan řídící, jak jsem říkal, tedy zůstal věren těm ideálům aktivního katolíka. A když měl v červnu poslední rodičovské sdružení, tak připomněl všem rodičům, abyste nezapomněli, že do konce června je potřeba podat přihlášky na náboženství, tak já se vám to tady na stroji předtisknul. Tenkrát ještě jediná možnost šíření bylo kopírovat přes kopírák na psacím stroji. Tak jsem vám to tady předepsal, tak tam jenom dopište jméno svého dítěte a podepište to. A pěkně jim to rozdal do těch lavic. Většina speřických by stejně to dítě přihlásila na náboženství, tak spíš jak si se zaradovali, že nemusí doma nic smolit, a že stačí jenom podepsat papírek, kterým pan řídící dal. Možná ten jeden, dva, kteří by dítě nepřihlásili, když viděli, že to celá vesnice podepisuje, tak to podepsali také. Ale tam právě se vyskytl takový případ. V té vesnici bydlel soudruh, ředitel, a poměrně na takové houlostivé místě. On byl ředitelem krajského podniku ovoce a zelenina. Což v dnešní době už tak nikomu nic neřekne, ale to byla doba přídělů na banány, na mandarinky a na pomeranče. A podnik ovoce a zelenina byl tedy strategický podnik a krajský ředitel byl tedy úžasně na exponovaném místě. Samozřejmě, když všichni tatíci a maminky to prepisovali, tak po očku koukali, co soudruh ředitel. Soudruh ředitel trošičku zaváhal, pak vyndal z kapsy pero a podepsal to taky. Takže Speřice byla vesnice, kde všech 100% dětí ve škole chodilo na náboženství. Já jsem měl ve svém obvodě dvě školy, kde 100% dětí chodilo na náboženství. Jestli něco dělali s tím panem řídícím, to nevím. Asi to vzdali, protože věděli, že to je člověk, který neustoupí, takže co taky s pánem těsně před penzí, že?
jestli něco dělali s panem ředitelem, taky nevím, ale každopádně ředitelem zůstal a možná, že použil tu výmluvu, o které jsem věděl, že někdy ty lidé ve vysokých funkcích ji používají, říkají, to víte, já jsem přiženěný nebo přivdaná do rodiny, která je vysoce náboženská a já kdybych to nepodepsal, tak bych měl doma peklo, tak prostě jsem to musel podepsat. Takže takové ty výmluvy používali ti lidé v těch vyšších funkcích. Proč o tom mluvím? Jednak to má být takový jako pohled na to, jak tenkrát před tím půlstoletím vypadala situace na našem venkově na Vysočině. Náboženství se učilo jenom v některých oblastech, v těch ostatních se nikdo nepřihlásil. Takže na Vysočině se učilo. A jednak, a to hlavně to říkám proto, že věřící člověk nemá být aktivní ve víře jenom ve svém nitru, ale má tu ten řád života víry se snažit vnést i do svého okolí, zvláště tam, kde má možnost mít nějaký vliv. Díky tady tomu panu řídícímu všechny děti ve Spořicích chodily na náboženství. Kdyby tam byl někdo jiný, tak by to určitě nebylo. Takže každý z nás, vás, katolíků, laiků, by se měl zamyslet nad tím, jak svým postojem přesvědčeného křesťana a člověka věřícího alespoň částečně ovlivňujete prostředí, ve kterém žijete a na který máte třeba i určitý vliv.